Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího gameplay ze hry League of Legends. Tentokrát udělám gameplay na Corkyho. Minulou rok jsem chtěl udělat gameplay na Katarínu, ale chytil jsem úplný idioty. Protože Yorick hrál supporta a ten Alistar byl jungle a hrál taky supporta. No, problém byl, že Ashina, jelikož byla AFK, tak si nemohla přendat runy, takže měla APčkový runy, takže žádný damage jsme neměli. A Malphite to byl tank takový jako... Ten je snad taky skoro na supporta. Bylo taky Doufám, že tuhle hru to vyhrajem, protože to už není normální, to abych furt prohrál. Na bovku čekám den to jenom na healera do dungu. To, když si chci zahrát a odreagovat se, tak prostě nevím, tady se neodreaguju. Ale tím způsobem, že já mám všechny chuť reportnout. Takže napřed. Jinak za Corkyho mě to docela baví. Sice ho ještě nemám koupenýho, protože no, nějak jsem ho teď nechtěl kupovat. Já teď četřím asi na Caitlyn. Ale zjistil jsem, že Sheikha jsem vrátil. Sheikha jsem vrátil, takže na něj gameplay nebude. A moje prvná. Ach jo, volíku. Hlavně, že já budu konky kecat a jediný, co tam dělal, je nic. Moment, už jsem tady, to zase byla máma. Já vědět, jak se mám chodit čočky. No jasně, volí ty aktiv neproti minimum, to zjistil jsem na srandu. Normální, to je fakt volík je úplně idiot. Chápadně nemůže s volíkem toho chtipnout jungle. Taká demence. Já neměl jí vůbec zvětšovat range na to blbý kvěčku. Chci to dělčkovat, takže... Je to docela hodí, ale... Kasadiny to je hlavně ta Sonya je normální. No tak možná ještě to můžeme otočit. Já můžu to otočit, už máme 4 dny. Jako už máme 4 tyhle. Jako volíku, jestli chci k nejde. Shut down.
Hadí mi mana. Dobrý, ale. Sonia to umí, že to je dobrý. Už mám došla Varda. Už to zase máme. Se dobře. Ora. Aspoň zabil si, ale nic neubral, ještě to je Polák, tyjo, jak ho nemohu zabít. Zase tam zase ten minion, to není normální. An enemy has been slain. Plácí se maxovat HP, protože jim to snižuje armor. Karé. Cere.
chvilku mám manu na to na léčko a mám flash, takže by mě už asi tak akorát. To je neprůď. Zalíchy, tak to ještě. Náhodou mi zabilo. Neštve, že mu nerfili tu pasivku, že už to nedává navíc bonus damage ještě z kritiku, ale to by už bylo jako moc OP. Už teď je to strašné. Zpátky to jste, rodiči už nepokložené nemůžu. Dobřít dveře. Ok, jsem tady. Se zdá taky jdou. Jo. Jo. Tak ten má štěstí, ten volí to ještě, že má tu pasivku. No, tak tohle mě hodně těsí. Tady ne, ty dobře jsem feedit. A žádný abilitky. A jsem ještě větší level jak on. Ještě větší a je. Peníze navíc.
mu dát na nějakou tady. Já už vyhrávám, konečně. To měl úkon pět. Sonia support je tady ovní. Tak pokud mi na Tak už jsme to vyhráli. Ale jsme to rokové hnali. No tak, jsem rád, že jste se podívali na tenhle ten gameplay. Doufám, že vás bavil. A do komentářů mi napište, na koho chcete další gameplay. Uvažoval bych o Katarině a hry, anebo třeba Kogmavovi.
Vyberte se tady mezi těma třema zatím. Že já teď budu vydělávat na Caitlyn a pak se uvidí. Tak zatím čau.